Und so begab sich am Morgen des heiligen Abends Herr Pavlos zur Pflanzung der Drachenbäume auf der Insel La Palma. A tak tedy o vánoční svátek, na Štědrý den, rozhodl Heros Pavlos, že daruje ostrovu La Palma 2 dračí stromy. A mocně tedy vstal a vydal se k dílu. So stand auf und ging zum Werke durch den üppigen Fichtenwald der Insel. Und über dem Meere schwebte noch Nebel, über den Bergen auch. Und so ging er. A tak kráčel bujným lesem kanárských borovic k svému dílu a dole na moři se ještě vznášela mlha nad mořem. I daleko na vrcholech hor bylo vše zahaleno mlhou a jenom tam, kde pracoval, tam bylo jako samozřejmě krásně, protože to měl dohodnutý s vílama.